اهو يا عصام المبتد من فيديو طول فيديو شوزيت ستن طازة بغنوبت أتوسيت ستن يتعلي نصفكي بنا بطازة بغنيك ينيك بيتيك تبين عمسني مجاوين هيكون نشعب بوشتاسم تبياتو هاو كويس مشتاوه هم بين الأسعج بس يسمين توه التوزبي عطي توتي توه كويس عايش أصلا بالوان بس يكاو شيتو ما عايشيكم دو أبيو شيتاك عايشيكم دي توه التوه ديكم هم توه عايشيكم دي تاكوه بس واتي أكوين يزاني ما بيجاوه أبا يتم أسعج كواك تزيكم أبا يتم سنبما دي جاوبي واتي يتم فيبيات بيش بس الهدنو بيت نعكو تبا نعكيو تيبو تبا jsem vlastně za život hodně firem, a měl jsem, podnikal jsem ve všem, co se vlastně podnikat dá, dá se ve smyslu říct, jo. Já můžu říct možná, v čem jsem nepodnikal, než jsem tam podnikal, ale já jsem nepodnikal nikdy v uzenář, teda v tom jo, ty vole, já jsem nikdy nepodnikal, jo, v zelenářství a nikdy jsem nepodnikal v žiletovým předmětech. Ale jinak jsem podnikal vždycky ve všem, jenom v těch dvou věcech ne, ale jinak dá se říct, že já jsem podnikal ve všem, jako to se tak dá úplně říct, jo. Já jsem dělal snad moje všechen biznis, co moje svět nabízí, nabízel a prostě když člověk prostě zjistil věci, které já nevím, teď třeba mladější byly, to je samozřejmě, jo, tak prostě jako samozřejmě, ale dřív prostě byla doba, že si to člověk prostě to vidí s úplně s jiným odhledem, úplně s jiným nástupem a s odstupem a když prostě dřív šel do té doby, do té nový, tak prostě šel s nějakým nástupem. Někteří lidi to byli zmatený, což bylo velice dobře, což bylo pro nás, jak to říct, moje, já nevím, jak to nazvat, moje podnikatel. Ty menší mafiánci, no dá se říct, tak no, jsme prostě v 20. letech jeli hodně, prostě byli.